Certainly I'll get on, and somehow it'll get easy. Don't you reason me V polovině dubna se v kulturním centru Fabrika Svitavy konal první ročník jazzového festivalu Jazzpot. Záměrem pořadatelů bylo pozvat do města kvalitní jazzové projekty, které by se jinak nejspíš nezavítaly. A to se jim podařilo. Premiérové vydání nabídlo špičkové muzikanty, známé i daleko za hranicemi republiky. Protože sami pořadatelé pořídili i kvalitní záznamy všech koncertů, můžeme se dvoudennímu festivalu věnovat ve dvou samostatných pořadech. V tomto se vrátíme do pátku 14. dubna, kdy sál Centra Fabrika rozezněla Nicole Bóková kvartet. Ta za doprovodu vynikajícího kytaristy Davida Dorušky představila svou poslední nahrávku Elements. Pátek později večer proběhl na stejném místě také koncert Sissy Feher a jejího posledního projektu KHI. Ten tvoří přední čeští jazzmeni, včetně jmen jako Miroslav Hloucal či Oskar Terek.